No můžeš. Pro štěstí. Číslo pokus 2. Pro štěstí. Hej, to jsem zranci, vole. Musíš rychle, máme tam jenom 90 sekund. Dělej, ale blíž, vole. Odpočítáš mi to. Jo. 3, 2, 1, bez! Daj to zrovna neplně. Jo! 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 Ani to nedělá. Jo, výborně. Ty kamarád. Jo. Ej, ty si... Výborně. Ej, ty vadí na pleť. Ty vole, dobré. To znám dobře. Kurva. Já to... Jo, tak taky. Potom nevíš, co to dám, ale... Ty já půjdu, počkej. Šťastný náromek, jo. Kecám, vole. Vlastně jsem šťastný. Ok, ale vlastně stát, kurva. Ej, Ty vole, na cigáru. Já musím. Tohle Kentus video. Já to poslouchám. Fuj! Já ty do prdela jsou říct. Potom nebo snad mám tě víc. Kámo, vyšlo tam! Vyšlo tam! Ty kredaj, to mě. Jo. Kredaj na řadě. Ty Barcela vedle jeho kole. Jo, ale si ty vole. Old school. Nebyli vole. Ty sračka. Fuj.